Hezké odpoledne. Dovolte mi, abych vás jménem Kanceláře architekta města Brna přivítala na dnešním živém vysílání, které se bude věnovat prezentaci návrhu nového územního plánu. Dnešní program bude mít zhruba 2 hodiny. V té první části si představíme návrh nového územního plánu a poté se budeme ve druhé části věnovat vašim dotazům, které nám chodí přes web Slido pod heslem Brno UP. Dovolte mi, abych nejprve představila mé kolegy, kteří jsou tady nyní přítomní a kteří dnes s námi budou prezentovat. Po mé pravici Jan Ambroš, sociální geograf Kanceláře architekta města Brna. Dále ředitel Kanceláře architekta města Brna Michal Sedláček. Radní města Brna pro oblast územního plánování a rozvoje, pan Filip Chvátal. Vedle něj vedoucí odboru územního plánování a rozvoje Pavla Panová. Vedoucí oddělení dopravy Kanceláře architekta města Brna Martin Všetečka. Vedoucí oddělení územního plánování Kanceláře architekta města Brna Bohumila Hybská. Urbanistka Kanceláře architekta města Brna Lenka Havlíčková. Dobrý den. A krajinářský architekt Kanceláře architekta města Ondřej Nečaský. Já nyní poprosím o pár úvodních slov pana ředitele Michala Sedláčka. Dobré odpoledne. Já zdravím všechny zájemce o rozvoj města Brna, především příznivce územního plánování. Pořádáme toto živé vysílání, je to jakési pilotní. A to proto, že jsme plánovali na duben naši roadshow, kterou jsme nazvali Plán jede k vám. Vy, kteří se zajímáte o naši činnost, tak víte, že by to nebyla první roadshow, že už za sebou máme dvě. Jednu v roce 2017, která se jmenovala Kam jede k vám, kde jsme představovali naši kancelář, a v roce 2018 druhou roadshow, která se jmenovala Kam nádraží, kde jsme diskutovali o poloze nádraží. Cílem toho roadshow Plán jede k vám bylo neformálně představit občanům města Brna návrh územního plánu a především odpovídat na jejich otázky. Měli jsme to plánované tak, že budeme mít 8 zastávek, město jsme měli rozdělené na 8 zastávek. Vzhledem k tomu, že to teď v dubnu nemůžeme kvůli nouzovému stavu pořádat, tak jsme se rozhodli udělat tento pilotní živé vysílání a cíl je ten stejný, to znamená představit neformálně návrh územního plánu a odpovědět na vaše otázky. Pokud to bude úspěšné, tak v tom budeme pokračovat a uspořádáme jedno další živé vysílání, případně ještě více. Tak a já děkuji panu řediteli Sedláčkovi a teď se pustíme do první části a to jsou prezentace. Na začátek bych chtěla pozvat pana radního Filipa Chvátala, aby řekl krátce za město. Dobrý den i za mě. Dovolte mi pozdravit vás jménem vedení města Brna. Já jsem velice rád, že jsme mohli zrealizovat toto setkání aspoň touto formou, jak už řekl pan ředitel. Já pevně věřím, že se nám podaří snad na konci května, případně v červnu, zrealizovat i ta fyzická setkání. A chtěl bych říct, že jsme dnes ve fázi zveřejnění územního plánu. Vyčlenili jsme si zatím na to 3 měsíce, to znamená, je to 3x delší doba, než nám ukládá zákon, a právě proto je dnes prostor na seznámení se s novým územním plánem a zodpovědět všechny otázky, které nám budou kladeny. Dostáváme se k návrhu nového územního plánu, dá se říct takřka po 20 letech od začátku těch debat a začátku práce na tehdejším konceptu nového územního plánu. To rozhodně není normální a standardní situace. Podobně na tom byly i změny územního plánu, takže já jsem velice rád, že se nám podařilo dostat se do této fáze návrhu, jeho připomínkování, a chtěl bych velice poděkovat týmu
kanceláře architekta města i odboru územního plánování a všem profesionálům, kteří se na něm podíleli. Je to obrovský kus práce a jsem opravdu rád, že se nám i v rámci toho velmi napjatého harmonogramu toto všechno podařilo. Za nejdůležitější, co vlastně nový plán přinese, vidím rozvoj vlastně bývalých továren a opuštěných areálů ve vnitřním městě, které potom volají už velmi dlouhou řádku let, a samozřejmě i velmi propracovanou dopravní koncepci, která stojí na veřejné hromadné dopravě, na propojení pro pěší dopravu, cyklisty, železnici a tak dále. To je základ, na kterém naše město může stavět. Ať už velmi nebudu zdržovat, ať se dostaneme k zodpovězení dotazů vašich, tak ještě jednou velice děkuji a předávám slovo. Prosím vedoucí odboru územního plánování a rozvoje, tedy za pořizovatele nového územního plánu, paní vedoucí Pavlu Panovou. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na pracovním setkání. Plán jede k vám za pořizovatele. My jsme prostředníkem nebo administrátorem mezi vámi a zpracovatelem územního plánu a vedením města jako úřad územního plánování. Vítáme vás tady při diskuzi nad územním plánem, abychom vám předali všechny informace, co nejvíce informací, které potřebujete vědět ke spolupráci nad územním plánem, a věřím, že se společně nad tím důležitým dokumentem pro rozvoj města shodneme a že se podaří nový územní plán vydat. Kdo s námi už komunikujete nad územním plánem, tak víte, jak se ke zveřejněnému návrhu územního plánu dostanete přes web upmb.brno.cz anebo i z úvodní stránky oficiálního webu města Brna. Když s námi komunikujete telefonem, tak se snažíme vás případně i přes ten web provést nebo vám na základě těch grafických příloh s vámi diskutovat. Přes ty webové stránky, tak jak se snažím teď vám ukázat, se dostanete jednak ke zveřejněnému kompletnímu dokumentu územně plánovací dokumentaci, tedy textové části i grafické části návrhu územního plánu ke všem jednotlivým výkresům, k výroku a odůvodnění. Na základě vašich žádostí nebo přání jsme zveřejnili ten dokument také v zazipované podobě, abyste si ho mohli případně intenzivní zájemci stáhnout najednou. Krom toho uvádíme interaktivní prohlížení, interaktivní aplikaci, kde se dostanete zase ke všem výkresům a můžete dohledávat předměty vašeho zájmu, konkrétní vaše pozemky skrze vyhledávání, buď to přes adresu nebo čísla parcelní, katastrální území. V obsahu mapy si můžete prohlížet ty jednotlivé výkresy a zase si je ještě prokládat ortofotomapami nebo katastrální mapou. Na základě toho interaktivního prohlížení anebo všech výkresů samozřejmě můžete podávat připomínky a námitky. Připomínky každý z vás, námitky vlastníci pozemků, oprávněný investor nebo zástupci veřejnosti. Dotčené orgány samozřejmě budou dávat závazná stanoviska. Termíny pro veřejné projednání jsme nastavili i přes ten mimořádný stav, tedy od 24. března, kdy jsme návrh územního plánu pro veřejné projednání zveřejnili, a termín toho fyzického veřejného projednání zatím máme stanovený na úřední desce veřejnou vyhláškou na 17. června. Námitky, připomínky tedy a stanoviska dotčených orgánů lze podávat do 24. června. Na těch úředních vyhláškách se samozřejmě dočtete, že ten termín ještě může doznat změny podle té situace, jak se u nás vyvine. Těšíme se tedy na spolupráci s vámi a věřím, že se ve finále nad tím dokumentem shodneme.
Já ještě jednou připomenu, že to dnešní setkání bude mít dvě části. Teď jsme v části prezentací, které budou trvat necelou hodinu a poté se budeme věnovat vašim dotazům. A nyní poprosím o obecný úvod k návrhu nového územního plánu ředitele kanceláře architekta města Brna Michala Sedláčka. Ještě jednou vás zdravím. Město Brno má jeden z nejstarších, možná nejstarší úplně územní plán v České republice. Je z roku 1994. Já tady ukazuju auto, Škodovku Felici, protože také ta byla, je z roku 1994. Na svou dobu to byla, bylo to dobré auto, stejně tak ten územní plán v roce 1994 byl vlastně dobrý. U té Škodovky, musím říct, Felicia se přestala vyrábět v roce 2011, už se nevyrábí. A podobně, ten územní plán z roku 1994 původně se počítalo, že bude platit do roku 2010. Platí tedy dodnes. Co se stalo? V roce 2002 Brno nemeškalo a začalo skutečně pracovat na novém územním plánu, ale v roce 2012 byl nejvyšší správní soud zrušil zásady územního rozvoje Jihomoravského kraje, což je krajský územní plán, který je tomu brněnskému nadřazený, a práce na tom brněnském územním plánu byly pozastaveny. V roce 2016 byly schváleny nové zásady územního rozvoje a následně v roce 2018 zastupitelstvo města Brna rozhodlo, že se bude pokračovat nebo vydalo pokyny ke zpracování návrhu a pověřilo naši kancelář architekta města Brna zpracováním tohoto návrhu. Jde tedy o to, že se nejedná o zcela nový územní plán, ale jedná se o rozpracovaný územní plán, na kterém se začalo již v tom roce 2002 a naše kancelář byla vlastně pověřena společně s odborem územního plánování a pověřeným zastupitelem k dopracování tohoto územního plánu. A my jsme museli vycházet ze zadání územního plánu, z pokynu k zpracování toho návrhu a také jsme do něho museli zapracovat změny, například soubor změn balíček, kterému se říká 43. Ten současný územní plán bude platit jenom do 31.12.2022. Potom vyprší jeho platnost. Co nás tedy čeká? V tomto roce proběhne veřejné projednání návrhu územního plánu. Dostaneme připomínky a námitky, které budou vypořádány a poté zapracovány do toho návrhu. A v roce 2021 budeme mít opakované veřejné projednání a počítáme s tím, že tedy na konci roku 2022 dojde ke schválení a vydání nového územního plánu. Já chci ještě říct, že my jsme na tom územním plánu nebo návrhu nepracovali sami. My jsme ti, kteří jsme ho zpracovávali, to znamená zjednodušeně řečeno kreslili, ale samozřejmě jsme spolupracovali s pořizovatelem územního plánu, což je odbor územního plánování a rozvoje, a také se zastupitelem samosprávy, zadavatele, to znamená pověřeným zastupitelem radním Chvátalem. Ještě chci říct, že abyste si nepředstavovali, že na tom územním plánu pracují jenom architekti nebo urbanisté, je to poměrně velký tým s různými profesemi, takže na tom pracují i kolegové městští inženýři, dopravní inženýři, sociální geografové, právníci, kteří se specializují na územní plán, krajináští architekti, specialisty na gest a také samozřejmě jsme měli tým subdodavatelů. Ten návrh územního plánu má 20 výkresů, možná se vám zdá, že je to malé číslo, ale 13 těch výkresů jsou velikosti 2x2 metry a 2800 stránek textu. Zakončím to tím, může město být bez územního plánu? Teoreticky je to možné. My máme v KAMU několik citací, jak by to vypadalo. Vybral jsem tady tuto, jak by teda to město Brno vypadalo bez územního plánu. Když jsme měli tu Škodovku Felici, tak
Bylo by to jako auto bez volantu, bez převodovky, sedadel, výfuku a zpětných zrcátek. Takže na základě proto uděláme všechno, aby Brno skutečně mělo nový územní plán do roku 2002. Do konce roku 2002. O tom, jak rozumět územnímu plánu, nám něco poví vedoucí oddělení územního plánování Bohumila Hybská. Já děkuji za slovo. Já bych vám teď stručně představila, jak územní plán číst a abychom si všichni před nejdůležitější částí dnešního odpoledne připomněli, o čem vlastně územní plán je, co je zobrazuje a jakým způsobem k němu přistupovat. Ten průlet územním plánem bude velice stručný, tak vlastně si řekneme jenom určité rámce a okraje a na můj komentář k tomu té urbanistické, řekněme, stránce věci, potom naváže kolega z oblasti krajiny a dopravy. Co si dneska vlastně o tom územním plánu řekneme? Řekneme si, co územní plán obsahuje, jakými principy se řídí zobrazování, čili ta grafická část a nejen ona toho územního plánu. Řekneme si něco o prostorových regulativech, které v platném územním plánu dosud zavedeny nebyly. A na závěr potom teda předám slovo kolegům, kteří budou komentovat dopravní a krajinnou infrastrukturu. Nejčastěji si uživatel územního plánu otevírá hlavní výkres. Na tom hlavním výkrese je prostřednictvím barev zobrazeno funkční využití území a celá řada dalších regulativů prostřednictvím různých textových značek a podobně. Toto už je zobrazení nového návrhu územního plánu, kde vidíme prostě i nějaké zobrazení funkčních ploch prostřednictvím barev. O tom si řekneme dále, ale u tohoto výkresu bych vám ráda řekla, že územní plán, na rozdíl od toho platného, které pracuje v měřítku 1:5000, tak návrh je zobrazen v měřítku 1:10000. Pro představu, 1 mm na mapě zobrazuje 10 metrů ve skutečnosti. Město Brno je velké město a tomu odpovídá i zobrazení a univerzálnost pohledu na to město, aby vlastně šlo do takových podrobností, které jsou pro tak velký organismus městský dobré, praktické a uživatelsky vhodné. Proto v územním plánu nejsou zobrazeny všechny uličky, trafostanice, mateřské školky nebo proužky zeleně podél komunikací, ale tyto všechny jevy, co jsem vyjmenovala, jsou agregovány do větších ploch. Územní plán města Brna se skládá z textové a grafické části, jak už bylo řečeno, a ta textová i grafická část mají jednu část, která se říká výrok, závaznou část, slovu závazná část všichni rozumíme, čili to, co je zobrazeno jak v grafické, tak textové části, závazné části, je prostě závazné. Tato část obsahuje teda kromě textu a 14 výkresů také takzvané karty lokalit, o kterých si řekneme kousek dál. A tady už máme výkres, výřez z koordinačního výkresu, který je takovým hlavním výkresem té části, které říkáme odůvodnění, která se skládá z 6 výkresů a opět z textové části. Pokud bychom se podívali, co tady třeba to odůvodnění v grafické části znamená, tak je to výkres doprovodný, který všechny záměry v území, plány o dalším rozvoji nebo pohled na území doprovází ještě nezbytnými údaji, které říkají o limitech území, ochranných pásmech, záplavových územích, území, kde jsou kontaminace, kde jsou třeba umístěny artéské studně a celou řadu dalších limitů, včetně třeba leteckých koridorů. A jsou také nezbytným výkresem, do kterých je vhodné se podívat, pokud vlastní záměry chceme v daném území realizovat.
A teď už se podíváme na takový základní, na první pohled zřetelný rozdíl mezi platným a navrhovaným územním plánem. Vlevo vidíme obrázek platného územního plánu, červeně orámovaný čtvereček oranžový znázorňuje návrhovou plochu neboli plochu změn v území, čili tam, kde bude plán nově stavět. A v levé půlce výkresu vidíme tedy platný územní plán, který říká, že na té ploše vlastně je vyznačená sitá barva toho území a na první pohled vystupují ty návrhové plochy. Na druhé části vidíme nový návrh, který na rozdíl od toho předchozího, takhle v tom prvním grafickém čtení, zobrazuje zase v orámované ploše plochu překryvnou bílou křížovou šrafou a ta je značkou toho, že se jedná o návrhové plochy. Ty ostatní plochy, které mají jednolitou barvu, zase červeně orámovaném rámečku vidíme příklad třeba z Brna Jundrova v sousedství řeky Svratky, tak to říká, že se jedná o území stabilizované, to znamená v našem případě je to bytová zástavba, písmenko B, rodina neboli rezidenční nízkopodlažní zástavba s výškou zástavby do 2 celých a je to plocha stabilizovaná. Zatímco v horní části této lokality jsou plochy překryté bílou šrafou a jak už jsem říkala, to jsou ty plochy, u kterých se uvažuje, že budou určeny k zastavění a nově a v tomto případě je to soubor několika ploch a navíc jsou ještě tyto návrhové plochy orámovány černou trojúhelníkovou čarou, kde špičky těch trojúhelníčků směřují dovnitř toho území a takovéto orámování doprovázené ještě textovým označením v našem případě U-3, čili Jundrov lokalita 3, vytváří takzvanou lokalitu. V Brně těchto lokalit, čili větších rozvojových ploch, nebo také ploch, které jsou určeny pro zástavbu, ať už jednoho typu nebo více typu barev, vlastně vytváří tu lokalitu a pro ní existuje, a těchto ploch je více jak 300. A pro každou tu lokalitu potom ještě existuje podrobnější název nebo návod, jak s touto lokalitou pracovat. Ten si můžeme zobrazit následně. Takže v oblasti té závazné části, tady máme tu stejnou lokalitu Jundrov 3, popsáno jak graficky, tak kartou lokality, kde v tomto případě ještě navíc, kromě toho, že ta lokalita je popsána, že je určena pro rozvoj bydlení, vyžaduje další prověření. Je tak rozsáhlá a má určitou složitost sobě zakódovanou, proto je zde požadováno podrobnější zpracování územní studie, která má za úkol. A ty úkoly už jsou zase v té kartě popsány namátkou, mají dopravně jakoby řešit propojení, zajistit napojení na komunikaci v ulici stávajícího Ptátova nebo naplnit na lokalitu nebo areál komínských káčat a podobně. Pokud jsou v území nějaké specifické podmínky, které vážou ještě na technickou či dopravní infrastrukturu, tak i tyto podmínky jsou v té kartě lokality dále popsány. Na tomto slajdu si můžeme představit, nebo jsou zobrazeny ta území, která mají buď rozsahem nebo svou složitostí, vyžadují z našeho pohledu územní studii, která upřesní konkrétní využití toho území. Je jich požadováno územním plánem 30, a znamená to, že zhruba do 5 let od platnosti územního plánu by všechny tyto studie měly být pořízeny a sloužit k dořešení všech problémů v území a tak, aby mohly sloužit pro povolování jednotlivých záměrů. Samozřejmě ty územní studie mohou začít vznikat i s předstihem a postupně být zapracovány do nového územního plánu. Teď už si řekneme konkrétní teda příklad, čím se vlastně liší nový územní plán z hlediska těch jednotlivých konkrétních ploch od platného územního plánu. Tak vlevo zase vidíme platný územní plán, zobrazená je lokalita mezi dnešním a budoucím hlavním železničním nádražím. Máme tam vybránu jednu plochu,
která je určena jako plocha smíšená a ta je definována svojí barvou, ještě kódem smíšená jádrová a zároveň je tam určeno takzvané IPP. Je to takový trošku abstraktní ukazatel, který říká podíl součtu všech, zjednodušeně řečeno, součtu všech podlažních ploch objektů na dané ploše k podílu k té vlastní ploše. Z tohoto indexu se velmi těžko odvozuje, jak budoucí zástavba bude vypadat z hlediska výšky struktury a dalších urbanistických ukazatelů. Na vedlejším obrázku už je vidět nový územní plán, který tu stejnou plochu popisuje pomocí funkčního využití, to zůstává přibližně stejné, i když v regulativech má mnohem rozvolněnější a řekněme odzumovanější charakter, ale zároveň popisuje typ struktury a výškovou úroveň, která je v té lokalitě nebo na té ploše povolena. V našem případě se jedná o plochu smíšenou kompaktní zástavbu a výškovou úroveň 6, která říká, že tam mohou zůstávat být stavěny domy do výšky po atiku či římsu 28 metrů a po případě s lokálními dominantami. Tak to byl krátký průlet rozdíl mezi územním plánem platným a novým. A tady máme ještě shrnutí. Každá plocha je obdařena, ať už stabilizovaná či návrhová, je obdařena kódem, který první písmeno označuje funkční využití, v tomto případě se jedná o vybavenost. Druhé písmeno určuje urbanistickou strukturu, v tomto případě areálovou, ale může být třeba i rezidenční nízkopodlažní nebo kompaktní nebo další struktury. A dále uvádí výškovou úroveň. Územní plán zná 7 výškových úrovní. Ty nejnižší, jednička, dvojka, jsou charakteristické převážně pro rezidenční zástavbu. Jedná se o výškou od 3 do 7, respektive od 3 do 10 metrů. A na tom druhém konci spektra je výšková zástavba číslo 6, kterou jsme si ukazovali, to znamená do 28 metrů po římsu nebo atiku s lokálními akcenty. Nicméně tato výšková poměrně intenzivní úroveň je na území města Brna navržena pouze ve dvou lokalitách, a sice v nové čtvrti, takzvané jižní čtvrti, mezi novým a budoucím železničním nádražím a v lokalitě Zbrojovka. A pak je to úroveň 7, čili to jsou výškové stavby, opravdu mrakodrapy, řekněme, a ta je navržena na 3 místech, které jsou dlouhodobě v územním plánu pro tyto stavby sledovány, a to je lokalita Heršpická, čili u AZ Tauru, lokalita budoucího Europointu u budoucího hlavního nádraží, a třetí lokalita je území, kterému se říká Západní brána, které je naproti Bohunického kampusu přes ulici Jihlavská. A v některých případech je kód tady tento kódový znak doprovozen ještě specifikací způsobu využití. V tomhle případě, jak už jsme řekli, jedná se o veřejnou vybavenost, je za lomítkem ESCO, to znamená, plocha je určena pro školskou stavbu. Tady je na závěr shrnutí, možná jsme ještě neřekli více o těch strukturách, ale ty jsou zřejmé, jsou velmi dobře popsané v textové části odůvodnění v kapitole prostorové uspořádání zástavby. A na závěr bych ještě chtěla ukázat území, protože tak velké město, jako je město Brno, má takzvaně nabídkový územní plán. To znamená, že v územním plánu je navrženo více ploch pro jednotlivé funkční využití nebo rozdílný způsob využití, abych mluvila jazykem stavebního zákona, než vlastně v době své platnosti město bude potřebovat. U všech velkých měst je takovýto nabídkový charakter, čili větší množství ploch, než je třeba důležitý, aby se vývoj města při určitých komplikacích některých území úplně nezastavil. Město Brno z těch mnoha ploch má vybráno asi 9 území, které preferuje pro jejich rozvoj, a v nich se zaměří na dobudování dopravní a technické infrastruktury a dalších podmínek, aby se v tom území mohlo stavět. Jedná se o území, jak už říkal pan radní Chvátal, širším centru města, to jsou přestavbové zóny bývalých továren a podobně.
A pak je to ještě třeba rozsáhlé území na, pro novou čtvrt na území Přízřenic, Horních Heršpic nebo Bosonov. A už se blížíme do finále. Tyto dvě fotografie už navozují témata, které budou následovat po mně. To znamená oblast dopravy a krajiny. Začneme krajinou a tím bych poprosila kolegu Ondřeje Nečaského, který vám řekne něco o krajině a zelené infrastruktuře v územním plánu. Děkuji. Večer. Dovolte mi v krátkosti představit tematiku zelené infrastruktury a krajiny v návrhu územního plánu. Tato tematika se územním plánem prolíná na několika úrovních. Začneme tou asi nejběžněji zobrazovanou, to je hlavní výkres. Hlavní výkres vymezuje především pro ochranu a rozvoj přírodních a krajinných hodnot území plochy městské zeleně a plochy krajinné zeleně. Plochy městské zeleně, zde máme oramované červeně, slouží především pro vegetaci, která je cílevědomě pěstovaná a využívaná člověkem. Kdežto plochy krajinné zeleně představují plochy určené pro přírodní procesy a sukcesy jako takovou. Dále hlavní výkres vymezuje plochy lesní a plochy zahrádek, které vzhledem k charakteru vegetačního krytu a jejich rozsahem jsou velice významné v systému zeleně města. A proto je tam zahrnujeme tak jednak plochy lesní, ty tedy představují plochy pro plnění produčních i těch neoprodučních lesí, funkcí lesa, tedy především rekreační a krajně ekologickou. A dál plochy zahrádek, které jsou specifickými plochami rekreace, ale jak již bylo řečeno, svým charakterem vegetačního krytu představují velice významné plochy v systému zeleně města. V trošku širší úrovni schématu uspořádání krajiny územní plán vymezuje území přírodního zázemí. To jsou území, která zahrnují jak plochy zeleně, lesů, vod, tak ale i ostatní funkční plochy. Jejichž přírodní, kulturní, historické a krajinné hodnoty jsou z pohledu celkového velice mimořádné a nějakým způsobem bychom je rádi chránili před nepřiměřeným stavebním rozvojem. Tyto území přírodního zázemí jsou propojeny osami propojení přírodního zázemí. Zde je krásně vidět, že jsou vlastně situovány podél toku Svratky a Svitavy. A pro Brno je velice charakteristický pestrý relief, georelief, a který se hodně projevuje v celkovém obrazu města. Proto územní plán dále vymezuje pohledově významná území, která se projevují v celkovém pohledu města. A i zde bychom rádi chránili tato území před nějakým nepřiměřeným stavebním rozvojem, který by se negativně promítl v celkovém obrazu města. Z tohoto důvodu ještě na trošičku detailnější úrovni vymezujeme chráněné pohledy na vedutu města a místa pohledu na vedutu města. Veduta města je takový typický obraz města. Každé město ho má charakteristické, poznáme ho podle toho, stejně jak poznáte Paříž, jak poznáte Londýn nebo Prahu, tak samozřejmě poznáte i Brno. A cílem vymezení těchto chráněných pohledů na vedutu města je tuto vedutu města chránit. Tyto pohledy jsou situovány z charakteristických míst, tak jak je zde představeno. Tady třeba oblast Planurky. Tak, poslední úrovní, která se zabývá zelenou infrastrukturou, respektive ochranou ekologické stability a rozvojem, je územní systém ekologické stability. Ten představuje v územním plánu síť biocenter, propojenou sítí biokoridorů do víceméně v této chvíli vymezené, ale následně i funkční sítě.
Ta je vymezená na několika úrovních, regionální, nadregionální a lokální, regionální a nadregionální. Územní plán přebírá zásad územního rozvoje, tu lokální přebírá už z existujících plánů, plánů územních systémů ekologické stability. No, děkuji za pozornost a rád bych pozval kolegu Martina Čtečku na dopravu. Tak také dobrý podvečer. Já začnu možná trochu nečekaně, ne hned silnicemi nebo železnicemi, ale začnu spíše obyvateli, protože to jsou ti, kteří ty silnice a ty železnice a tramvajové tratě budou využívat. My v posledních letech sledujeme docela nezadatelný jako pokles lidí, kteří se stěhují do města, naopak čím dál více lidí se stěhuje za město. A přitom máme zjištěno, že ti lidé, kteří bydlí teda přímo ve městě, tak daleko ve větší míře používají hromadnou dopravu, než ti, co do Brna dojíždí. Pokud se podíváme podrobněji na to město, tak mu to podobně platí také. Ti lidé, co bydlí na okraji, tak dojíždí delší vzdálenost, to znamená, i když jedou třeba tou šalinou nebo autobusem, tak cestují delší dobu, stojí to více peněz, ta jejich přeprava. A také ve větší míře cestují automobilovou dopravou. Ono to možná zní logicky, ale to je jenom potvrzení statistické, že takové ty historky o městě krátké vzdálenosti nejsou zcela jako nesmyslné a proto my jsme se snažili právě nabídnout zejména v centrální části města teda rozvojové plochy pro výstavbu tak, aby ti lidé, kteří nezbytně nechtějí bydlet na venkově, nechtějí tam chovat zvířata nebo pěstovat nějaké plodiny, tak aby mohli bydlet ve městě a tolik nezatěžovali tu naši dopravní síť. Teď už se dostáváme přímo k výkresům. To, co vidíte vlevo, tak je výkres závazné části, jak říkala kolegyně, to je to, co ten územní plán přikazuje. To znamená, ne všechny jevy, které tam najdete, tak jsou závazné, ale ty, co jsou v tom výkrese 1:10 000, tak jsou závazné. A vpravo pak vidíte jedno ze tří schémat, které jsou teda v odůvodnění, to znamená, ty pouze vysvětlují, proč byla přijata ta závazná část, kterou vidíte vlevo. Teď se přesuneme už k návrhu pozemních komunikací. Těmi nejvýznamnějšími jsou dálnice. Vidíte žlutě stávající dálnici D1 a dálnici D2. Tady už trochu mimo obrázek je pak dálnice na zatím teda jenom Pohořelice, ale věříme, že v budoucnu až do Vídně. A to, co vidíte červeně, tak je navrhovaná přeložka této dálnice, tak aby se vyhnula ulici Vídeňské. Je potřeba tady říct, že tyto komunikace jsou vesměs teda zahrnuty v zásadách územního rozvoje Jihomoravského kraje a my ze zákona chtě nechtě musíme převzít. To znamená, to, co vidíte na tomto obrázku, není ani tak výsledek práce našej, ale výsledek toho, co jsme převzali ze zásad územního rozvoje. A to, co vidíte přerušovanou červenou čárou, tak to jsou rezervy, které přebíráme. Jsou to dvě varianty vedení té komunikace nyní ještě stále jako D43 směrem Svitavy a jeho západní tangenta, která by část dopravy od Prahy například na tu Vídeň teda dostala mimo vlastní město Brno. V té hierarchii dalším stupněm jsou rychlostní komunikace, to je zejména velký městský okruh, zase ty červené úseky jsou ty, které jsou návrhové, to znamená ještě nestojí, a několik radiál. Oproti stávajícímu územnímu plánu tam došlo ke změně v té jihovýchodní části. Už nesledujeme bratislavskou radiálu vedenou do centra města po vzoru Prahy, tak jak tam mají tu severojižní magistrálu, tak to jsme opustili a vedeme teda velký městský okruh, jak je tu naznačeno. Dále jsou nadzběrné a sběrné komunikace. My jsme tohle dvojí dělení přijali proto, aby jsme trochu odlišili ty komunikace, které mají více silniční charakter, to jsou ty označené jako nadzběrné, a pak ty komunikace, které mají více charakter jako ulice, to jsou ty sběrné. Mezi ty nadzběrné zejména patří, co se týká těch nových úseků, ty červené, několik obchvatů, například tady Tuřany, Slatina a tak dále. A ty sběrné komunikace, zase ty červené, ty nové, jsou zejména tam, kde vznikají nové rozvojové lokality. Jo, to znamená, ty obsluhují ty jednotlivé nové výstavby a tvoří takovou tu vždycky hlavní ulici, která svádí automobilovou dopravu, případně i hromadnou. Posledním v tom stupni jsou komunikace obslužné, ty nejsou v závazné ani v žádné jiné části zobrazeny, jenom víme, že budou. A tady je nějaký výřez z toho územního plánu, z toho výkresu,
hlavního a vpravo vidíte různé možnosti. Jo. To znamená, ty obslužné komunikace pavé výsledku nemusí vést jenom přesně tam, jak je naznačeno to veřejné prostranství, ale život ukáže podle toho, jaká zástavba tady bude a jak tam bude majetkové vlastnictví, teda jak ta situace bude vypadat. Také doporučuji se podívat do karet lokalit. Pro jednotlivé rozvojové lokality jsou i nějaké specifické případy, například pro tuto teda komerční plochu je napsáno, že nesmí být obsluhována tady. Jo, to znamená nejenom výkresy, ale i textová část, i včetně tabulek rozvojových lokalit. Železnice, modernizace železničního uzlu Brno, to je největší věc, která teda v tom územním plánu je zahrnutá, to znamená ta schválená varianta nádraží u řeky, sjednocuje se průtah železnice do jednoho koridoru. A územní plán také obsahuje vysokorychlost tratě, v návrhu je to na Ostravu a pak rezervy na Bratislavu a na Prahu, zase převzato ze zásad územního rozvoje. V územním plánu je také podzemní dráha, takzvaný severojižní kolejový diametr. Je to nějaký souhrn dosud sledovaných teda variant. Tramvajová síť na mnoha místech se prodlužuje do nové zástavby a také se posiluje v té části, řekněme, jižně a východně od centra města, kde je spousta brownfieldů, nové nádraží a tak dále a tak dále. Poslední obrázek z těchto nemotorová doprava. Je třeba upozornit, že ta nemotorová doprava obecně je značně pod podrobnost územního plánu, protože chodec, samozřejmě předpokládáme, že chodí po každé ulici, stejně tak cyklista téměř po každé ulici v nějakém režimu opatření může jezdit. To znamená, my jsme vybrali skutečně jenom ty nejvýznamnější trasy. Zeleně vidíte, ty jsou závazné a vesměs zase navazují na zásady územního rozvoje, to znamená na krajský územní plán. Ještě teda neúplně konec, dovolil jsem si jenom krátkou vsuvku, teda nebo respektive návrat do minulosti. Územní plán z roku 1902, možná poznáte, toto je ulice Úvoz mezi Konečného náměstí a ulici Údolní. V roce, teď se mi to nechce přetnout, to je 1928, mírná změna trasy, fotka z roku 1953, furt tam žádná taková ulice není, až na přelomu 50. a 60. let se teprve ten Úvoz začal stavět. To znamená, to, co my dnes považujeme za samozřejmost, tak byla někdy v roce 1902 nějaká dlouhodobá vize, která se realizovala v podstatě po 60 letech. Já jsem to semka zahrnul jenom proto, abych na tom ilustroval to, že samozřejmě víme, že ne všechny ty komunikace, co jsou navrženy, nebo ne všechny ty tramvajové trati, co jsou navrženy v tom územním plánu, že budou v nějaké blízké době realizovány, ale především ten územní plán říká, to, co se bude realizovat teď, se musí realizovat tak, aby to umožnilo pak v budoucnu za ty desítky let nějaký teda růst města a rozvoj města. Děkuji za pozornost. Já děkuji kolegům, děkuji, že nás sledujete. A nyní přejdeme k části dotazů. Pokusíme se zodpovědět, co nejvíce dotazů bude v našich silách. Už jich máme asi přes 100, ale začneme a uvidíme, kolik jich stihneme. Budeme se snažit zodpovědět maximum. Tak, první dotaz tady mám dopravní. Týká se brněnské třídy, neboli nové městské třídy. Jakou podobu bude mít nová městská třída, ptá se Honza. Skončí u Bratislavské, nebo se prorazí až k Miladě Horákové nebo náměstí 28. října? V tom dotazu se píše, že teda pisatel doufá, že nebude mít styl Dornichu, taky doufáme. Spíše předpokládáme, že to bude vypadat třeba jako Kotlářská. Každopádně ten územní plán té závazné části říká, že to je sběrná komunikace, to znamená hlavní komunikace pro obsluhu toho území. A říká teda, že končí na ulici Bratislavské, jak je správně řečeno v tom dotazu, a pak pokračuje ulici Příkop. Ten Příkop je docela široký, on se to možná nezdá, ale stejně široký jako ulice Drobného severně od toho, to znamená v tom stávajícím profilu v podstatě jenom z demolici jednoho objektu jsme schopni tím územím projít. S tím, že ten územní plán taky říká, že věc nějaké dopravně inženýrské organizace té dopravy je samozřejmě věc jako dlouhodobá, nebo respektive není úplně nutné říkat teď, jak přesně se tam bude jezdit, ale ukáže to život, jak to teda bude navrženo. Tak ještě pan radní.
Já si dovolím doplnit pana inženýra. My v současné době připravujeme územní studii Špitálka, která by měla dořešit detailní vedení v tom území. Chceme navázat technickou studii na uliční profil té komunikace, protože pokud bychom s touto komunikací chtěli začít ještě v tomto volebním období realizovat, tak to bude zřejmě nějaká etapovitost a musíme nějakým způsobem prověřit napojení především na ulici Cejl a na ulici Křenová. Pokud tato technická studie prokáže pozitivní průkaz, tak by mohla navázat i realizace projektování této brněnské třídy, která by otevřela přístup k té chytré čtvrti Špitálka, kterou máme veliký zájem začít realizovat. To znamená tolik k té územní studii a technické studii. Co se týče toho uličního profilu, je to zhruba 30 metrů, předpokládám. A předpokládáme tam samozřejmě aleje, co se týče stromů, cyklopruhy v bezpečné vzdálenosti, dostatek prostoru i pro zahrádky před restauračními zařízeními, aby to byla skutečně kvalitní městská třída, kde se dá spokojeně žít. Tak a máme tady další dotaz opět k dopravě, severojižní kolejový diametr. Biba se ptá, proč není i v kratší variantě k zimnímu stadionu nebo ulicemi Kartouska a Amacka? Poprosím opět Martina Všetečku. Jak už jsem říkal v té úvodní prezentaci, my v souladu s pokyny jsme tam zařadili všechny, to znamená spíše obě dvě zatím do nějaké podrobnosti prověřované trasy, to znamená tu trasu, kterou prověřoval kraj podél ulice Hradecké a tu, kterou prověřovalo město před delší dobou směrem do Bystrce. Jo? Nejsme úplně v situaci, že bychom tam mohli kreslit čáru, už to řeknu fixou, a vymýšlet nějaké nové trasy. Nicméně možná mě pak pan radní doplní, město připravuje nyní studii proveditelnosti severojižního kolejového diametru, která by právě měla prověřit, jestli ty dosud sledované trasy jsou opravdu optimální a jestli se v budoucnu teda nepřistoupí k nějaké změně a nepovede se ten diametr trochu teda jinudy. Ano, je to přesně tak, jak říká pan inženýr. My jsme v současné době na konci práce na zadání, budeme schvalovat na radě, potom radě města tady toto zadání. Je tam, za to jsem velice rád, i prověření dopravního napojení na Chrlickou i Břeclavskou trať, protože ta Břeclavská trať je skutečně velmi frekventovaná a obsluhuje vlastně celý jih Jihomoravského kraje. A zároveň se tam prověřuje právě i to napojení, jak se ptá tazatel, na Ponavu a na železniční trať v Králově Poli. Na základě toho, co prokáže tato studie proveditelnosti, která předpokládám bude trvat zhruba rok, rok a půl, bychom teprve postupovali z hlediska toho, jak zakreslit do nového územního plánu vedení toho severojižního kolového diametru. Tolik asi k tomu vedení, skutečně vše prokáže ta studie proveditelnosti, která bude schvalována teď na radě. Finanční prostředky na ně dává Správa železnic. Máme tady ještě jeden dotaz k severojižnímu kolejovému diametru. Ptá se Pavel Boucník, zda můžete více popsat napojení v Komárově, respektive na Chrlice? Mohu. Vychází se zase z té krajem sledované varianty, to znamená ten diametr, který v prostoru nového nádraží u řeky je podzemí, tak pokračuje ještě podzemí až k ulici Kalové, kde zhruba v prostoru té betonárky začne stoupat na povrch a nad země vykříží řeku Svitavu a napojí se na stávající trať a dále mostem nad areálem, kde je ČSAD a ty další areály se dostane směrem na tu chrlickou trať. Ten dotaz ještě pokračuje, co teda znamená ta odbočka na Modřice, to už tady bylo řečeno. Předpokládáme pak v tom dalším prověření, že by mohl ten diametr buď mít dvě větve, anebo by se teda vybíralo, jestli je efektivnější trasovat diametr na Chrlice, anebo naopak na Heršpice. A co se týká té druhé otázky, zastávek Královou Polo, Resná a tak dále, v případě realizace toho diametru by samozřejmě hlavní ten železniční tah směřoval teda pod město, to znamená obsluha těchto zastávek byla omezená, nicméně zase otázkou té studie proveditelnosti, aby řekla, jestli pak v tom směru té stávající tratě se vyplatí nebo nevyplatí nějaká další železniční linka. Další otázka se týká nové výstavby v Brně jihu. Ptá se paní Pavla, s naší zahradou i se zahradami našich sousedů se počítá v návrhu pro výstavbu bytových domů. Jaké kroky máme podniknout, aby k tomu nedošlo? Tak nesouhlas s návrhem územního plánu lze vyjádřit v podobě námitky nebo připomínky.
V tomto případě by se jednalo o námitku, jelikož jste majitelé pozemku a to můžete podat do 24. června. Tak opět ještě zůstaneme v Brno-Jihu. Další dotaz od Jakuba Holase. Považujete za vhodné a městotvorné situovat novou páteřní komunikaci a městské bloky o výšce 16 metrů hned vedle pásů zahrad a rodinných domů? Týká se to Brno-Jihu, Přízřenice, Moravanská? Přízřenice, Moravanská, tato situace může být na několika místech, nicméně nevím, kterou žadatel myslí konkrétně, nicméně pokud se jedná o ten úsek, který je při ulici Moravanské Lány, tak to je problematika širšího území, kdy tato část dnešních víceméně zahrádek, sem tam rodinných domků, je navržena jako území vhodné pro bytovou a smíšenou zástavbu, plochy zobrazené oranžovou barvou, smíšené plochy, které sousedí s katastrem města, jednak s obcí Moravany a i na jihu s průmyslovou lokalitou PR1 jsou plochy smíšené, navržené z toho důvodu, aby vytvořily vhodné rozhraní k plochám lehké a jiné výroby. Původně v platném územním plánu, když tato lokalita začala vstupovat jako lokalita obytná do území, tak sousedství v Moravanech tvořila bytová zástavba. V současné době územní plán Moravan má v sousedství plochy výroby. Toto řešení vychází z určitého komplexního pohledu na území, vymezuje bílou barvou plochy veřejných prostranství, severojižní trasa budoucí obslužné komunikace je vedena na městském pozemku, ostatní trasy a propoje tohoto území na okolní zástavbu, zejména třeba na tramvajovou zastávku při ulici Vídeňská, jsou částečně na pozemcích města, částečně na soukromých pozemcích a tento návrh nějakým způsobem agreguje plochy uvedené už v podrobnější územní studii, čili toto řešení nepřejímá podrobné drobné plošky z územní studie, která už ani nelze jí realizovat, protože mezi tím došlo k zástavbě některých pozemků něčím mezi chatkami a rodinnými domy a to území se bude postupně vyvíjet. Platí asi to, co přede mnou říkala kolegyně Lenka Havlíčková, pokud s tímto řešením nesouhlasíte, podejte námitku či připomínku a celé to území bude vyhodnoceno a případně tyto námitky budou zohledněny. Já děkuji. My jsme tady měli ještě další dotaz od Jakuba Holase, který se týkal územní studie rozvojového území Brno-Jihu. Já myslím, že to bylo teď zodpovězeno. Možná v tomto případě se jedná o oblast na druhé straně od ulice Vídeňské. Je to jedna, jak už jsme říkali v úvodu, z rozvojových oblastí Horní Heršpice Přízřenice. Území je velice rozsáhlé a zahrnuje prostě území, řekli bychom, celé nové čtvrti. Středem území probíhá páteřní komunikace určená pro tramvaj nebo nějaký jiný prostředek městské hromadné dopravy, který toto území napojuje potom severním směrem přes Říčku Leskavu až vlastně přes prostor dálnice D1 na oblast přes Komárov a dále do centra města, nebo potom další trasou, která je viditelná na mapě. Toto území mělo zpracováno několik územních studií. My pro tuto rozsáhlou lokalitu vyžadujeme novou, podrobnější územní studii, čili tento navržený koncept uspořádání ploch bydlení, smíšených ploch a jejich postupného přechodu přes plochy lehké výroby až po výrobní plochy přímo podél ulice Vídeňská jenom naznačujeme a očekáváme přesnější dopracování této studie. Tak já děkuji. V oblasti Brno-Jihu ještě zůstaneme. Ptá se anonymní uživatel na oblast Utratě. Proč není zájem zde vybudovat zelenou čtvrť s vodními prvky? Já navážu na to, co bylo řečeno. Navržené plochy, které vidíte, do nich jsou
Do nich mohou být agregovány drobné plochy zeleně nebo veřejného prostranství a neznamená to, že by je navržené plochy nedovolovaly. Právě jejich regulativy je umožňují. A na to navážeme ještě dalším dotazem. Oblast Utratě Moravanská. Při navýšení počtu obyvatel, kam budou chodit na rekreaci, procházky, venčit psy? Tak to téma je pořád stejné. To znamená, že v plochách, které máme takto vyznačeny, je možno podle teda jejich konkrétního zaměření nebo jeho funkčního využití agregovat mateřské školky, parky, veřejná prostranství. Po zkušenostech z platného územního plánu, ale i z podoby, jak vypadal koncept, čili předchůdce našeho návrhu, před 10 lety víme, že přesné umisťování plošek pro zeleň, vedení dopravní infrastruktury nebo nějaké technické zázemí vede k tomu, že z mnoha důvodů majetkoprávních vztahů, technického řešení, spádových podmínek třeba při umisťování kanalizace a dalších důvodů, potom nelze záměry v území realizovat, protože jsou příliš podrobné, konkrétní a brání rozvoji území a když to vezmeme až do těch největších viditelných důsledků, v Brně pak chybí plochy pro bydlení, sport, školství a tak dále. Čili v těchto agregovaných plochách se všechny tyto věci předpokládají a zrovna v tomto území se i předpokládá, že podrobnější územní studie je všechny tyto důležité věci v těch prostorech navrhne a projedná. Tak já děkuji. Teď jeden dopravní dotaz, také se týká oblasti Brno-Jih. Proč se zrušil obchvat Komárova? No, abych především opravil ten název, on to nebyl obchvat Komárova, ale přivaděč od Bratislavy, pozůstatek z dob, kdy se plánovala ta dnes už zmiňovaná severojižní magistrála, to znamená tady ta bratislavská radiála, nová městská třída, přestavba ulice Drobného, včetně nějakých demolicí v Lužánek, které tenkrát proběhly, a po ulici Sportovní ven z města. Tenhle ten motiv už nějakým způsobem byl omezený v tom nyní platném územním plánu z roku 1994, a my jsme teda v podstatě tuto etapu takhle jako dokončili ve smyslu toho, že ta silně zatížená komunikační síť nemá podle našeho názoru procházet centrální částí města, ale má využívat velký městský okruh, který tam je navržen. To znamená, jak jsem říkal, není to zrušení obchvatu, ale je to odklonění dopravy z centrální části města Brna. S tím souvisí hned ta další otázka, pokud tam můžete zapnout. Velký městský okruh v tom jihovýchodním segmentu, já jsem to zmiňoval, tam došlo před několika lety k nějaké dohodě mezi ŘSD a městem o změně trasy. My jsme o tom také přemýšleli a z důvodu, které za chvilku řeknu, jsme to jako potvrdili, to znamená ten územní plán to potvrdil. Dochází tam k tomu, že ten velký městský okruh už nepovede tunelem pod Mariánským náměstím, aby pak následně teda stoupal nad řekou Svratkou, ale povede s využitím stávajícího tělesa přerovské trati, které teda není dlouhodobě uvažováno, protože po přestavbě nádraží už nebude potřeba. Ty výhody jsou jednak z hlediska etapovitosti, protože ta bratislavská radiála, která nově je odkloněná, to znamená nevede do centra města, ale vede takovým tím tečným způsobem, tak tu lze realizovat před začátkem přestavby železničního úzlu Brno, to znamená nezávisí na tom, dalo by se stavět dřív, pokud ten železniční úzel bude mít nějaké problémy. Další ta výhoda, to už jsem teda zmiňoval, to znamená odklonění té dopravy mimo centrální část města a v neposlední řadě je to zachování té ulice Černovické, okolo základní školy, Tuháčkovy a tak dále pro obsluhu toho území, no, což by v případě teda realizace VMO v tomto koridoru byl docela velký problém. Samozřejmě výhodou je ekonomická stránka, protože stavět tunel je vždycky dražší než stavět a teda něco v úrovni na povrchu, respektive nad povrchem. Ten dotaz je ještě, jestli je možné se vrátit k té původní variantě. Ten územní plán z podstaty je invariantní, to znamená, my tam můžeme mít jenom jednu variantu a je to tato teda zvolená. Další dotaz se týká obchvatu Maloměřic a Obřan. Pavel se ptá, obchvat Maloměřic a Obřan je v konfliktu s ochranou přírody a krajiny, dále archeologického naleziště a hydrologického režimu. Proč je navržen takto necitlivě?
My jsme převzali studii pracovanou odborem dopravy a nemyslím si, že je zcela necitlivá, protože pokud bychom se posunuli o trošku na západ, tak už jsme v zástavbě Obřan, to znamená, ten smysl toho obchvatu by nebyl, a pokud bychom se posunuli více na východ, tak jsme ještě více teda v chráněném krajinném území Moravský kras. V podstatě jsou dvě varianty, buď teda uděláme ten obchvat tak, jak je navržen, i včetně těch zásahů, které tam jsou zmiňovány, jich teda více, anebo zůstane na věčné časy, když tak řeknu, průjezd po ulici Fričajově. Je otázka veřejného projednání, který z těchto různých veřejných zájmů bude mít teda větší prioritu. Já asi doplním ještě jenom pana inženýra. V podstatě odbor dopravy zpracovával studii na podnět městské části, která velmi apelovala právě o prověření obchvatu tou nezastavenou částí, takže na základě těchto dohod a debat vznikl tento návrh. Přišla nám řada dotazů k oblasti Nové Medlánky. Tomáš se ptá, oblast Nových Medlánek se transformuje na dopravní úzel mezi Ivanovicemi, Řečkovicemi a Bystrcí. Počítá se s úpravou provozu, jak zamezíte zvýšenému provozu? Já bych to vzal teda ze široka obecně k Medlánkám. Samozřejmě toho problému jsme si dobře vědomi. Ten problém jako není úplně nový. V podstatě už když se stavělo to sídliště, přesně nevím, jak se jmenovali, jestli Kouzelné Medlánky nebo tak, tak ti lidé samozřejmě zatížili tu stávající zástavbu nebo tu původní zástavbu Medlánek, a teď pokud se bude stavět dále k řečkovickým kasárnám, tak ti noví obyvatelé zase zatíží ty obyvatele, co už tam bydlí teď. V podstatě řešení jsou dvě, nebo respektive možnosti, jak tenhle problém Medlánek řešit, jsou v zásadě z mého pohledu dvě. První je zredukovat výstavbu teda v těch Řečkovicích, což samozřejmě snese pak otázku, jestli ti lidi nebudou pak bydlet někde dál od města, nebo je to ještě horší pro město jako takové, a nebo využít tu trasu, která tam je naznačená jako rezerva veřejného prostranství, to znamená v podstatě vytvořit jakýsi obchvat Medlánek, nicméně za cenu toho, že v podstatě odřízneme Medlánky od toho přírodního zázemí. Jo, takže ten důvod, proč je to navrženo takto, je prostě ten, že se nikdy v historii z těch řešení, co jsme studovali, nenašlo nějaké řešení lepší. A zároveň teda zmíním, že i velká škoda z hlediska dopravy jako celku, že se nikdy nepodařilo najít trasu tramvaje, jo, protože navrhujeme prodloužení tramvaje do technologického parku a bývalo by té dopravní situaci pomohlo, i kdyby ta tramvajová trať vedla až někam k té Medlánecké sýpce. Nicméně ty předchozí studie, které tam byly prováděny, nevedly teda k nějakému veřejnosti přijatelnému řešení. Ty konkrétní dotazy, co se týká 30-kilometrové rychlosti a tak dál, to už není věc v podrobnosti územního plánu. Samozřejmě existují nějaké možnosti, jak tu dopravu sklidnit, ale je jasné, že další výstavba v tom směru zvýší to zatížení, které tam je. A ještě jeden dopravní dotaz k Novým Medlánkám. Proč chcete vést silnici z újezdech nadační na turistickou kolem hřišť a rekreační zóny a přivést provoz do této oblasti? Proč ne až z Hudcovy do technologického parku? To v podstatě se opakuje to, co jsem říkal. Jedna z možností, ta, která tam je v návrhu, je vést teda až tou ulici Hudcovou, to znamená projet centrem Medlánek. Druhá možnost je tou rekreační oblastí. Další možnosti neznáme. Děkuji. Přišla nám také řada dotazů na parkovací dům Okružní na Lesné. Jakou plochu bude zabírat parkovací dům na Okružní, jaká je jeho plánovaná výška, bude sloužit jen pro obyvatele Lesné a bude spoplatněn? Já to vezmu zase více obecně. Takových parkovacích domů, respektive ploch pro parkovací domy, je po Brně více. V podstatě to jsou vesměs stávající garáže, kde ten územní plán umožňuje, ovšem nikoliv nařizuje, umožňuje zvýšit intenzitu výstavby, to znamená nahradit ty jednopodlažní garáže prostě nějakým více podlažním objektem, aby se tam dalo zaparkovat více aut. Jo, územní plán samozřejmě konkrétně nespecifikuje, co to bude za garáže a tak dál, nicméně s ohledem na to, že v blízkosti toho parkovacího domu nevede žádná tramvajová trať, tak asi se nedá očekávat, že by to mělo být záchytné parkoviště, jak taky bylo v některých otázkách. Další dotaz se týká zahrádek. Helena Vařejková se ptá, v návrhu chybí odstupňované užívání zeleně v centru města. Proč neřešíte nabídku zahrádkaření pro mladé rodiny i seniory v blízkosti bydliště? V návrhu rušíte 52% plochy dnešních zahrádkářských osad.
No, jedním z hlavních motivů územního plánu je kompaktní město. Ve chvíli, kdy budu dál strukturovat zeleň nebo třeba ty zahrádkářské osady v centru města, tak to nutně povede k rozrůstání města do krajiny, což je nežádoucí jev. Navíc ve vnitroblocích stávajících domů je možné samozřejmě zahrádky nebo komunitní zahrádkáření je uspůsobeno. Co se týká toho rušení těch 52% ploch, to není tak úplně pravda, protože spoustu těchto ploch, typicky třeba Kraví horu a nebo Žebohorské louky, transformujeme zahrádek do ploch městské nebo krajinné zeleně. To znamená, jejich význam z hlediska veřejné prospěšnosti vzroste. Navíc vymezujeme nové plochy zahrádkářských osad, nejvýznamnější asi v Medlánkách, v oblasti Hádů, v Chrlicích, možná ještě bychom našli něco v Obřanech, je jich poměrně dost. Děkuji. Další dotazy se týkají oblasti Sadová. Těch nám přišla řada, takže začneme postupně. Co se týká mostu, jaké budou rozměry mostu ze Sadové na Lesnou, včetně jeho výšky? Kolik stromů bude nutno vykácet? Byla vytvořena dopravní studie a studie stran hlučnosti? Já se k rozměru mostu vrátím a vezmu to zase trochu ze široka teda. Proč vůbec tam ta komunikace je? Tak především bych chtěl upozornit, že tu komunikaci jsme taky nevymysleli my, nemáme na něm žádná autorská práva, byla už v územním plánu z roku 1968, pak 83 nebo 82, kdy byl, a v roce 94 v tom platném je také ten most. Jo. To znamená, je to nějaká dlouhodobě sledovaná komunikace. Co jsem teda vypátral, tak už v době teda přípravy výstavby sídliště Lesná se počítalo s tím, že na tu Lesnou budou navazovat nějaké rodinné domky na Sadové. V té souvislosti tam byla navržená ta komunikace, byť v trochu jiné poloze, ale mostem do Sadové a dále do Králova pole. To znamená, ten územní plán v podstatě navrhuje nějakou dlouhodobou vizi, jednak místního propojení mezi Sadovou a Lesnou, protože logické, že třeba někdo ze Sadové nebude chtět si nakoupit místním obchodu a si nakoupí na Lesné, protože tam bude levnější, já nevím něco, a nebo naopak. Zároveň to taky vytváří nějakou alternativu pro případ toho, že ulice Kociánka třeba bude rozkopaná, tak ano, dá se jet přes Soběšice, ale úplně to teda není nějaká hitparáda, když to tak řeknu. Co se týká dopravního zatížení, tak ano, část lidí ze Sadové bude jezdit přes Lesnou. Naopak, stejně jak už se teda plánalo tenkrát, tak část lidí z Lesné, zejména z té severní a západní části, si nepochybně bude zkracovat cestu přes Sadovou do Králova pole a do té západní části města. To znamená, nedá se říct, že by to třeba z hlediska Halasovo náměstí byla nutně jenom přitížení, a naopak to může část té dopravy odvést. Co se týká konkrétních rozměrů mostů, tak na ten úsek, to znamená, ten most byla zpracována na objednávku odboru dopravy studie, takže můžu komentovat, popsal jsem si to, 180 metrů délky, 25 metrů výšky a v tom maximálním místě až 14 metrů šířky, tak aby tam mohly být samozřejmě chodníky a cyklostezky. Říkal jsem 180 metrů délky, pro zajímavost jsem se díval, že Karlův most má 516 pro představu. Co se týká počtu stromů, samozřejmě nevíme, kolik stromů přesně bude muset teda být pokáceno, doufám, že do té doby nesežere kůrovec nebo něco takového. A předávám slovo, co se týká pak těch otázek počtu obyvatel, teda kolegyni. Ano, máme tady další otázku od Petra, který vlastně se vyjadřuje k plánované studii na rozvoj Sadové, nesouhlasí s počty obyvatel, které udává studie. Bohužel nevíme přesně, kterou studii má Petr na mysli, ale můžu zodpovědět aspoň druhý dotaz. Ten počet obyvatel, ten údaj se vždy vztahuje k rozvojové lokalitě. Najdeme ho v kartě lokality v části odůvodnění a v tomto případě, nebo v případě Sadové, se to týká převážně těch ploch veřejné vybavenosti, které jsou zde vymezeny. Já asi navážu na paní inženýrku. Předpokládám, že tazatel zmiňoval studii bytového odboru na objemovou zástavbu. Byla to jenom objemová studie. My jsme na základě i reakcí veřejnosti uspořádali veřejné setkání ve čtvrti Sadová a z toho veřejného setkání jasně vyplynul požadavek na zpracování územní studie.
My tuto územní studii už máme zadanou, máme opřipomínkované zadání už i městskou částí Královo pole. A tato územní studie bude prověřovat, tak jak padlo i na tom veřejném setkání, i dopravní napojení, občanské vybavení, školství a tak dále. To znamená, předpokládám, že územní studie může odpovědět i na otázky, které jistě budou kladeny a objevily se i dneska, na to, jestli je potřebné budovat i tento most. Na základě té územní studie potom bude po tomto veřejném projednání možná přistoupeno k nějakým úpravám. Já ještě jsem teda dlužen odpověď na ta protihluková opatření. To vždycky je otázkou pak konkrétního technického návrhu, který teď úplně nemůžeme předjímat. Jenom bych také upozornil, že ta rychlost se tam předpokládá nějakých 50 km hodině. Ta rychlost je docela významný vliv na množství teda hluku emitovaného, když to srovnáme s dálnicí, to znamená, jo, je to skutečně nějaká v podstatě ulice, která tam vede na mostu, není to nějaký dálniční přivaděč. Tak, k Sadové je tady více dotazů. A Petr se ještě ptá, že by se rád více dozvěděl o výsledcích studie vlivu na životní prostředí. Nevím, jestli jsme teď zodpověděli, jestli je to ta stejná studie? Nevím přesně, čeho se to týká obecně to posuzování na životní prostředí. Teď teda trochu mluvím za kolegy, kteří tady nejsou. Má obecně dvě fáze. Jedna je v tom územním plánování, takzvaný proces SEA. To je teda přiloženo v té textové části, kde se tam dá dohledat. To znamená, i tahle komunikace, respektive tahle čtvrtá určitě bude. A druhá fáze je pak při té konkrétní výstavbě, když se pak už teda říká, opravdu bude tam takový asfalt nebo onaký asfalt a bude tam takhle vysoká zeď, nebo se radši těm lidem dají okna protihluková a tak dále. Takže výsledky toho prvního se dají najít v přílohách a výsledky pak té podrobnější samozřejmě budou aktuální až v té době, kdy se ta stavba bude reálně připravovat. Tak, děkuji. Další dotaz je tady od Petra opět k té studii, já myslím, že to už jsme se tady k tomu vyjádřili, takže přejdeme na dotaz k Sadové od Romana Vita. Dobrý den, mohli byste prosím okomentovat současný stav prověřování komunikačního propojení v rámci územní rezervy O3, možné propojení Sadové a Krpole? Jenom kdo se neorientuje, je to nějaká případná komunikace, respektive ulice kolem Královopolského hřbitova v návaznosti na ten most, který je v takovém tom zoufalém stavu přes severní zhlaví železniční stanice Královo pole. V minulosti taky ta komunikace měla mít větší význam a měla pokračovat až někam na Palackého třídu, ale to v souvislosti s výstavbou sportovní trochu padlo, takže už to sledujeme skutečně jako ulici. A konkrétně v jakém je to stavu, pokud vím, tak je to ve stavu teda nulovém, to znamená, že to reálně nikdo jako nepřipravuje, že by řešil, že by se to mělo zítra začít stavět. Proto to je také pouze jako územní rezerva. Máme tady několik dotazů k tématu X43. Ptá se anonymní uživatel. R43 a D1 má v Bosonohách vyrůst obří transevropská křižovatka. Přitom hlukové a emisní normy jsou již dnes překročeny od D1. Má smysl ji zde plánovat? No já musím zopakovat to, co jsem říkal v té úvodní prezentaci. Komunikaci 43 kompletně přebíráme ze zásad územního rozvoje a to v tom stavu, v jakém teďkon platí. Jo? Ze zákona. Není to, že jsme chtěli nebo nechtěli, ale ze zákona my jenom tady obkreslujeme v úzovkách, jenom obkreslujeme to, co je teda v zásadách územního rozvoje. To znamená, ani nemůžu říkat, jestli, nebo můžu říkat samozřejmě, jestli mi to líbí nebo nelíbí, ale celkem to nemá na umístění té komunikace žádný vliv. Jediné, co my teda můžeme a musíme, tou jednak návaznou komunikační sítí a návaznou teda zástavbou na to nějakým způsobem reagovat. Jinak možná aktuální informace, pokud sledujete, tak teda v rámci Jihomoravského kraje také probíhá proces aktualizace těch zásad územního rozvoje, to znamená případné připomínky je možno teda směrovat tímto směrem vůči té komunikaci 43. Ptá se Martin, proč plánovat R43 v katastru Brna? Nemůže zůstat stará Hitlerovka pro netranzit? Proč transitní R43 mezi Bystrcí a Troubskem má degradovat nové rozvojové lokality? Tu v podstatě se ta otázka opakuje, zase to není úplně v naší moci. Můžeme teda tu další. Tak
Tak jdeme na další otázku. Libor Dolák. R43 má vést kolem přehrady, která je v dostupnosti MHD, která bude narušena. Jak zajistíte, aby nedošlo k odlivu obyvatel či zničení této zóny? Kdo bude platit výdaje za protihlukové opatření na R43 a jak se bude řešit doprava v Brně, když R43 vezme propojení Bystrce na Brno, jih západ, které využívá zhruba 20 000 aut denně? Tak obecně už jsem taky odpověděl, že to není úplně v naší moci, co my předpokládáme, že pokud by teda byla v rámci řízení na Jihomoravském kraji zvolena ta bystrská varianta, což se jeví jako pravděpodobné, takže bychom navrhli tu komunikaci v tunelu. Ono to je vidět trochu v tom odůvodnění, což nyní je výkres teda zcela nezávazný, ale z hlediska pak nějakých dalších návazností, to tak zhruba ukazuje, tak, jak bychom asi směřovali, pokud ty zásady územního rozvoje a ta 43 budou teda směřovat k té bystrské stopě. Kdo to bude platit? No, vždycky platí investor, to znamená, předpokládáme, že v případě, že to bude teda státní komunikace, tak stát. Z hlediska dopravy zajímavá otázka, propojení Bystrce na Brno, jich západ. Ta 43 je tak navržená v těch podkladech, které jsou teda připraveny pro ten krajský územní plán, respektive zásady územního rozvoje, že se napoje na dálnici D1 a zároveň se napoje v Bystrci na ty komunikace, které tam existují nyní. To znamená, bude možno, pokud bude zvolena ta bystrská varianta, ta komunikace bude postavena, tak bude možno jet z Bystrce přímo na D1 a pak se jet buď do kampusu, nebo se jet někde do Olympie, nebo na Černovickou terasu. To znamená, i tyhle ty dopravní vztahy to pokryje. Nyní se řeší v rámci nějaké podrobnější dokumentace i možnost sjetí někde u Veselky, to znamená, aby byly zachovány i ty lokální dopravní vztahy. Jak se to bude řešit v době stavby? No asi špatně, podobně jako jiné úseky, které se rekonstruují, typicky teď Žabovřeská, tak po nějakou dobu to bez pochyby povede k nějakým dopravním omezením, to je asi jasné. Já asi navážu na pana inženýra, my jsme v této věci nepodcenili tuto záležitost, komunikovali jsme s Jihomoravským krajem a pokud se skutečně zastupitelstvo Jihomoravského kraje rozhodne, že bude aktualizovat zásady územního rozvoje tak, jak předpokládáme, to znamená s vedením trasy X43 přes Bystrc, tak jsme spustili práce na krajinářsko-urbanisticko-dopravní studii, případně soutěži, kterou zpracovává kancelář architekta města. A právě tady tato soutěž má nějakým způsobem pojmout, jak by vypadalo to území nad touto komunikací. Ta komunikace by měla být tedy podzemí v městské části Bystrc. Podobně nějakými způsoby úpravy by měla být řešena i ta křižovatka v městské části Bosonohy a otázka Kníniček je zatím nějakým způsobem otevřená. Ta studie toto pojme, bude seznámena veřejnost potom z výsledky a na základě této studie bychom zpracovali tedy územní studii, která potom podrobně náměty, které z těchto architektonických studií, dá se říct, výjdou, by potom prověřila. To znamená, z hlediska územního plánu chceme tuto podrobnost výrazně zvýšit. Uvidíme, jak se usnese zastupitelstvo Jihomoravského kraje. Předpokládám, pokud se nic nezmění v září tohoto roku a my budeme potom řešit to, co bude na povrchu nad touto komunikací. Další dotaz se týká plochy bydlení. Tomáš se ptá, jak bude probíhat nová výstavba ve stabilizovaném území bydlení čistého. Je možné na volné parcele postavit nový rodinný dům, když zásadně neruší okolní zástavbu? Poprosím někoho z urbanistů. Tak plocha bydlení čistého je v novém územním plánu nazvaná jako plocha bydlení, není rozdělená v čisté nebo nějaké jiné druhy. Samozřejmě výstavba ve stabilizovaných plochách možná je, a to nejenom v plochách bydlení, ale i v ostatních stabilizovaných plochách. Územní plán nechce zakonzervovat tyto plochy před nějakým případným dalším rozvojem nebo dostavbou. A samozřejmě přiměřenost, vhodnost záměru je popsána v regulativech územního plánu jak v jeho části závazné, tak potom v odůvodnění, když si najdete stavění v stabilizovaných plochách, příklady
tak je popsáno, za jakých podmínek stavět lze. Takže určitě váš záměr, pokud nebude nějaký to excesivní záměr, tak je ve stabilizovaném území i nadále možný a žádoucí. Na plochy bydlení ještě navážeme. Kamila Firešová se ptá, jaký bude postup v případě, že jedna parcela zasahuje do dvou zón, například plocha bydlení z jedné třetiny a plocha rekreace ze dvou třetin? Na začátku je nutné říct, že regulativy jsou v novém územním plánu stanoveny mnohem šířeji nebo jsou mnohem flexibilnější, proto je docela dost možné, že plánovaný záměr bude vyhovovat jak ploše bydlení, tak ploše rekreace. Pokud by tomu tak nebylo, tak by se v jedné třetině pozemku posuzovalo podle podmínek využití ploch bydlení a v těch zbývajících dvou třetinách podle ploch rekreace. Anna se ptá, zda je možné postavit ve stabilizované ploše bydlení v velké B/R2 v zahradě druhý rodinný dům či chatu na zahradě, když je tam dostatek místa. Územní plán stanovuje určité principy pro zástavbu v druhé řadě, aby nedocházelo k samostatnému napojování jednotlivých objektů, ale v zásadě je důležité, aby dům nebo objekt byl napojen na veřejné prostranství, ať už z důvodu příjezdu hasičů nebo záchranné služby nebo třeba pošty. Dotaz, který se týká veletržní, ptá se Mirek, zda platí stále plán zneprůjezdnit Hlinky a výstavní a veškerou dopravou zatížit jen veletržní. Jak tomu zabránit? Na veletržní je již nyní velký provoz, není kde zaparkovat. Přibude barák mezi veletržní a výstavní. K tomu dopravnímu plánu v podrobnosti té závazné části územního plánu toto není stanoveno. To znamená, územní plán neříká, jestli Hlinky budou nebo nebudou průjezdné. Nicméně ten návrh vychází z podkladu, kterým je dopravní studie Mendlova náměstí. To dopravní řešení bylo schváleno dokonce radou města Brna, pokud se nemýlím, před x lety. A toto dopravní řešení skutečně předpokládá jakési zaslepení nebo zaokruhování té ulice Hlinky a výstavní. To znamená, veškerá doprava by v tomto řešení šla ulicí Veletržní. A ještě navážeme, Mirek prosí o stručné, podrobné info, co bude za změny v okolí veletržní. Tak já poprosím spíš stručně, aby se dostalo na další dotazy. Podle obrázku vidíme, že na ulici Veletržní navazuje přestavba navazuje na ní zástavba stabilizovaná, to je v té severní části, co teď kolega ukazuje, a v té jižní rozsáhlé části až po ulici Rybářskou vzniká nové území, lokalita na Starém Brně 1, která vlastně umožňuje jak přestavbu bývalého výrobního areálu Krás a přilehlých nemovitostí až po hotel Voroněž v celé lokalitě a samozřejmě zase, jak už bylo řečeno, jsou to plochy agregované, které zahrnují jak mateřské školky, tak plochy zeleně, tak smíšenou v tomto případě výstavbu, která nutně vyžaduje i určité plochy pro dopravu v klidu a další zázemí, čili podrobnější dokumentace už neopomine to, co byste tam případně postrádal. Další dotaz. Petra Vymazalová se ptá, jaké změny budou na ulici Podstránská? Na ulici Podstránská by neměly být žádné změny oproti stávajícímu stavu. V současné době je Podstránská agregována v návrhu územního plánu do plochy bydlení, což je ale z důvodu měřítka a jejich vlastně stávajících rozměrů a hygienická pásma územní plán nezobrazuje. Další dotaz se týká oblasti Brno-Bohunice, Lány. Uživatel Petr se ptá, jakým způsobem je zohledňován názor obyvatel na plánovanou masivní výstavbu. Studie Lány 2017 vyvolala odpor. Lokalita dle návrhu s vynikající dopravní lokací. Aktuálně jen Lány průměr přes 25 000 vozidel denně. Měřil zde někdo? Víte o tom? No za dopravu já můžu k té první odrážce. Nevím, kde se za těch 25 tisíc, díval jsem se dneska na sčítání z minulých let a je to 15 až 16 tisíc vozidel. Samozřejmě to taky není málo, ta výstavba to přitíží, to je celkem zřejmé.
Ono obecně najít místo v Brně, kde by nová výstavba nezhoršila dopravní situaci, není úplně snadné a pokud bychom přijali teda tu tezi, že budeme navrhovat novou výstavbu jenom tam, kde je teď ideální dopravní napojení, tak si myslím, že jsme si to výrazně usnadnili, protože by za náma byla jedna velká bílá plocha. Co se týká teda té druhé otázky, tak asi předám kolegyni. Jakým způsobem je zohledňován názor obyvatel? Zase tento návrh územního plánu je připraven pro veřejné projednání a to je přesně to místo, kde by se měly sejít všechny námitky a připomínky všech subjektů zúčastněných v tomto území a nějakou měrou najít rovnováhu mezi přáními nezvyšovat intenzity, nestavět a nebudovat další zastavěná území a mezi potřebou prostě ty nové návrhové plochy v území najít a nějakým způsobem realizovat. Určitě ale intenzita, struktura, funkční využití je ten důvod, proč případně podat námitku či připomínku. Dotaz týkající se výstavby na Červeném kopci. Jakým způsobem proběhne prodej pozemku na Červeném kopci? Bude výstavba přes developera nebo bude upřednostněný prodej pozemku přímo občanům? Tak na tuto otázku územní plán vlastně nenachází odpověď, protože to není předmětem řešení územního plánu. V případě Červeného kopce návrh řeší poměrně rozsáhlé území, kde kromě pozemků ve vlastnictví města je i celá řada soukromých pozemků různého typu, od drobných pozemků, zahrádek, chat až po již celené plochy určené pro nějaké větší záměry. Územní plán po získání svého platnosti nějakým způsobem o území rozhodne a o těch pozemcích, které jsou ve vlastnictví města na základě nějaké dohody politické nebo rozhodnutí samosprávy, potom bude zvolen přístup k celému tomu území a pozemkům. Ty pozemky, které jsou ve vlastnictví jednotlivých vlastníků, tak prostě tam běží normální režim kup a prodej, směny a podobně. Já navážu na paní architektku. V současné době rada města schválila investiční záměr na vybudování komunikace, která propojuje vlastně Červený kopec z té části městské části Brno-Střed směrem k Bohunicím. To je zatím jediná iniciativa, která proběhla. Samozřejmě ta lokalita je rozdělená na pozemky, které patří městu a které jsou soukromé. Já předpokládám, že ta vrchní část, pokud by se město rozhodlo, by byla investována z hlediska bytového odboru, ale zatím tyto debaty do žádné konkrétnosti nešly. Jediné, co jsme zatím tedy schválili, byl investiční záměr na vybudování té komunikace, která by vlastně to území propojila a umožnila koncepčně začít řešit. Další dotaz se týká tématu vysychání krajiny od Ludmily Schildbergerové. Navržená nová úprava územního plánu vůbec nezohledňuje stávající problémy s vysycháním krajiny, úbytkem vody a prokazatelným oteplováním klimatu ve městě. Viz v části Komín KN7. Mimo část bývalého kamenolomu se jedná o drancování již tak oslabené zeleně. Tak poprosím krajinářského architekta. Tak nejprve k té první části otázky. Návrh územního plánu protipovodňových opatření řeší především při přírodě blízká protipovodně opatření. Takže tam bych to neviděl, takže neřešíme žádným způsobem. Co se týká oblasti Komína, teraz byl pokaz lokality KN7, tam v podstatě výstavba předběhla územní plán. Výstavba už tam nějakým způsobem probíhá. Takže my jenom logicky toto území doplňujeme a agregujeme již stávající výstavbě a k nějakému významnému drancování zeleně tam určitě docházet nebude. Další dotaz také k zelení. Ludmila se ptá, formulace nedodržení zastoupení plochy zeleně v zónách bydlení. Množství zeleně bude závislé pouze na investorovi a jeho vlivu v městské části. Jak se bránit? Tak v plochách bydlení množství zeleně nebude závislé pouze na investorovi a jeho vlivu na město.
v plochách bydlení regulativ předepisuje minimální zastoupení 30% zeleně. Pokud není kompenzováno jinak mezi ty kompenzační opatření, například je nahrazení zelení na konstrukci, ale pouze v takovém případě, kdy ta zeleně je možné považovat tu náhradu na konstrukci za plnohodnotnou na rostlém terénu, to znamená, musí umožnit i růst keřů a stromů. Je poměrně už intenzivní a významná střešní zeleň. Další dotaz se týká infrastruktury. Návrh praví, všechna vedení technické infrastruktury a prvků modrozelené infrastruktury jsou rovnocenná. Jak tedy bude řešen jejich případný konflikt? Jo, tak stávající územní plán v podstatě technickou infrastrukturu nadřazoval na modrozelenou, respektive době, kdy vznikal, tak pojem modrozelená infrastruktura ještě neexistoval. My v současném návrhu územního plánu vlastně dáváme naroveň modrozelenou infrastrukturu ze technické, takže její vliv posilujeme. Tyto případné konflikty budou řešeny individuálně, vždycky, když tím dojde, je to mimo podrobnost územního plánu. Dotaz na plynovody od Martina Hyťhy. Proč rozvíjet síť plynovodů, když musíme, chceme-li zabránit klimatické katastrofě od fosilních paliv, včetně plynu, ustupovat a nejlépe se závislosti na nich zbavit? Tak ta otázka plynovodu má širší kontext, jako vždy některé prvky, principy, infrastruktury nelze změnit ze dne na den. A to ani v případě města Brna. My z hlediska plynovodu v některých částech je to vhodná diverzifikace zdrojů pro vytápění, protože ne všude jsou dostatečné rozvody, nebo ne všude zasahují rozvody brněnských tepláren a ne všude jsou pro určitá řešení vhodné elektrická energie. Brno zatím nemá komplexní studii pro uvažování o alternativních zdrojích elektrické, o zdrojích energie, které bychom my mohli s územním průmětem zapracovat do územního plánu. Pokud taková studie vznikne a řekne, kde je možné umisťovat větrníky, jakým způsobem a v jakých intenzitách je možno budovat další zdroje alternativních zdrojů energie, tak samozřejmě do územního plánu zapracujeme. U plynovodu samozřejmě dochází k omezení, páteřní sítě jsou naznačeny, ale jak už se projevuje dneska v některých lokalitách, ty potom nízkotlaké nebo nižší středotlaké rozvody už realizovány v uličních profilech nejsou. Tak jako třeba teplárna postupně parovody přeměňuje na ekologičtější a vhodnější teplovody, tak i ta síť městských infrastruktury se bude postupně aktualizovat podle trendů. Ale územní plán má poměrně velkou setrvačnost. Dotaz na protihlukové limity. Jak zajistíte splnění protihlukových limitů u nových tras tramvají v obydlených ulicích, například Masná? To je bohužel velmi dobrý dotaz. Skutečně v té nyní jako v současnosti, to je doslovo, v současnosti je v České republice velký problém umístit novou tramvajovou trať dostávající zástavby, protože technicky nejsme schopni zvládnout, splnit ty nyní platné legislativní limity. Přitom v jiných státech, zejména teda tím směrem západním, naopak v centrech měst jsou nové tramvajové trati budovány a nějakým způsobem to funguje. To znamená, v podstatě jsou dvě možnosti. Buď se do budoucna podaří splnit technicky, a tím je myšleno buď na úrovni teda tratě, nebo na úrovni toho vozidla drážního, nebo na úrovni těch budov, co tam stojí, ty limity splnit, a nebo se ho nepodaří a ten tramvajový pás, který v územním plánu je, tak bude sloužit jako vyhrazený pás pro jízdu trolejbusů nebo jiných vozidel, elektrobusů a tak dále. Další dotaz se také týká dopravy. Barbora se ptá, jak bude při vzniku nových obytných lokalit na okraji Brna zajištěno, aby přednost dostala udržitelná doprava, MHD a cyklodoprava před automobilovou dopravou. Z hlediska územního plánu to tak úplně snadné není, protože územní plán je jenom nějaký předpoklad, který pak musí být naplňován konkrétníma opatřeníma, to znamená
řekněme, kvalitou hromadné dopravy, tím, jestli se budou stanovovat nebo nebudou stanovovat cyklotrasy a podobně. Případně, když řeknu jeden z mnoha příkladů, je třeba nějaké to rezidenční parkování. Takže to je spíš otázka pak té konkrétní dopravní politiky. My se v tom územním plánu snažíme nastavit takové podmínky, aby teda v budoucnu ta udržitelná doprava, pokud bude teda žádána, tak aby byla umožněna. Nicméně nemáme úplně tu možnost prostě teď říct, jako tak to bude, to znamená to přikázat. Dotaz na parkování u maloobchodů. Nestálo by za to stanovit maximální počet parkovacích míst u maloobchodů volně na venkovní ploše? Nevím, jestli ten dotaz nemíří na to, že v nyní platném územním plánu skutečně taková regulace je. Platí u těch velkých hypermarketů. Pokud teď by někdo chtěl stavět znova Olympii, tak tam je nějaká ta regulace, že ta parkovací místa musí být pod tím barákem nebo na střeše. Nicméně z toho územního plánu ty hypermarkety vypadly, nové se neplánují, tím pádem vypadla i tato regulace, takže už tato regulace tam teda není. Barbora B. se ptá, co znamená vyznačení tzv. Vybraných samostatných cyklotras na souhrnném výkrasu dopravy a bude tímto urychlena či usnadněna jejich výstavba a uvedení do provozu? Zcela upřímně myslím si, že tím aspektem, který blokuje nebo který znamená to, že se ty cyklotrasy staví tím tempem, jaký se staví, není územní plán. To znamená, územní plán není ten nástroj, který by vyřešil nedostatek cyklotras, respektive cyklostezek. Co se týká té regulativní formy, tak nebo té závazné části, tak jenom upozorňuji, že cyklostezky, cyklotrasy a tak dále můžou být umístěny v jakékoliv ploše. Jo, na druhou stranu samozřejmě nelze vymáhat to, že když tam ta cyklostezka je zakreslená, takže někdo skutečně přijde a postaví ji. Dotaz na bydlení. Jak navrhovaný územní plán podpoří bydlení? I ve stávajícím je mnoho ploch bydlení, ale stavět se nedá. Jsou plochy lépe umístěny či lepší regulativy? Nejdříve bych zmínila regulativy, které jsou v územním plánu nastaveny mnohem šířeji, jsou mnohem flexibilnější a dovolují umisťovat bydlení i v plochách smíšených nebo komerční vybavenosti. Dále územní plán vymezuje jak dlouhodobě sledované rozvojové lokality, tak nové lokality. Ty problémy v těch dlouhodobě sledovaných lokalitách jsou častokrát majetkoprávní vztahy, protipovodňová opatření nebo technická infrastruktura, například bývá problém kanalizace, kdy zase by regulativy mohly napomoct tomu, aby byla snadnější její realizace. A za třetí, územní plán je nabídkový, takže vymezuje větší počet ploch, než by Brno potřebovalo. Tím pádem je zde určitý výběr, zjednodušeně řečeno. Tak je tady ještě zajímavý názor, co se týká bydlení od pana Jiřího. Stačilo by spoustu obytných čtvrtí zvednout o patro a město by se tak zahustilo, ale to je moc pracné. Tak to je krásný dotaz, ten nás strašně bavil, když jsme rozvíjeli teorie, co by se stalo, kdyby jsme kde něco postavili od patro větší. Samozřejmě nic nelze brát plošně, co by se stalo, kdyby v Kamence se hodili všechny domy na štok, nebo co by se stalo v úzkých uličkách, kdyby se to zvětšilo, co by se stalo na sídlišti, kdyby se začaly zvyšovat. Čili mnohde by si to zasloužilo ne jedno, ale více pater, a jinde jedno patro by bylo nesmyslné. Z našeho pohledu je ten dotaz inspirativní v takovém širším měřítku, a to sice, že ve městě by se prostě stavět a zahušťovat mělo. Máme tady právě ty plochy brownfieldů, podvyužitých, špatně využitých ploch a podobně. A jak už tady bylo řečeno zejména kolegou Martinem Šetečkou z dopravy, protože je vidět, že doprava tíží hodně tazatelů a je to převážná většina dotazů, tak vlastně je vidět, že to ta stavění v centru města, v kompaktním městě, v městě krátkých vzdáleností, by mohlo zamezit těm dlouhým přejížďkám, stavění mimo město nebo na jejich úplných okrajích, na plochách zemědělské a jiné volné půdy a krajiny.
A proto vlastně apelujem na všechny, kdo mají město Brno rádi, aby vždycky ve svým připomínkách k tomu územnímu plánu si řekli, co kdybych já vůbec nebydlel a chtěl najít v Brně bydlení a chtěl, aby to bydlení stále nezdražovalo, aby prostě se měl po ruce školy, školky, zeleň, rekreaci a všechno na jednom místě a aby vlastně se v tom městě dalo žít a ne jen, aby polovina obyvatel do města dojížděla pracovat a zase večer musela jet domů někam za město. Tak ten dotaz je vlastně docela fajn. Na webu slajdu nám přibývají další dotazy, stejně jako na Facebooku, takže já teď přečtu dotaz od pana Iva. Neuvažuje se o vybudování tramvajové trati do Slatiny, probíhá tam poměrně velká výstavba, rezidenční i průmyslová, případně neuvažuje se o trati na letiště? Neuvažuje ani do Slatiny, ani na letiště. Co se týká toho letiště, tak tam se zvažovala možnost železniční zastávky právě na té vysokorychlostní trati, co má vést na Ostravu. To znamená, že by se ten význam stávajícího letiště, které je tak významné, jak asi všichni víme, takže by se zvýšil tím, že by se zlepšila jeho dostupnost třeba z Olomouce, z Ostravy a tak dále. A co se týká té tramvajové trati do Slatiny, nikdy taková tramvajová trať, co vím, nebyla prověřována, a nejsou v tom území pro ní ani žádné jako podmínky ve smyslu koridor, který by se vyloženě nabízel. Jako jo, třeba šlo by to po Říbské, ta je docela široká, nicméně zase bychom se vyhli docela těm obytným částem. Děkuji. Další dotaz týkající se veřejného projednání a procesních věcí. Jaký je rozdíl mezi připomínkou a námitkou k navrhovanému územního plánu? Má námitka větší váhu? Může na základě toho být snížený vysoký index podlažnosti ploch, předpokládám? Připomínky a námitky za pořizovatele tady uplatňují buď každý, já už jsem to říkala v tom úvodu, buď každý občan připomínku nebo námitku vlastníci pozemku a staveb dotčených řešením lokality nebo zástupce veřejnosti a nebo oprávněný investor. Je tedy rozdíl i ve způsobu vyhodnocení připomínky a námitky. Ta námitka má větší váhu, lze se k ní, nebo zastupitelstvo se k ní může vyjadřovat i jednotlivě, buď ji schválí nebo neschválí vlastně vyhodnocení a způsob zapracování námitky. Ještě jsem něco... Ano, má námitka větší váhu. Je tady další dotaz. Může námitku podat třeba SVJ? Sdružení vlastníků jednotek jako vlastník nemovitosti nebo tedy stavby dotčené řešením lokality samozřejmě můžou podat námitku, která se týká jejich tedy nemovitosti. Na to ještě tady navazuje jeden dotaz. Můžu podat námitku, když se nejedná o můj pozemek, ale případná výstavba může ovlivnit náš bytový dům přes cestu? Určitě bych se pokusila podat to jako námitku, případně my jako pořizovatel vyhodnotíme, jestli se jedná o připomínku nebo námitku, ale není to tak, že bychom si zjednodušovali tu situaci a spíše to ředili do připomínek. Vždycky dáváme tomu argumentu větší váhu a snažíme se ho vypořádat co nejzodpovědněji. Děkuji. Já k tomu možná jenom doplním, že jsme zpracovali taky průvodce Brňana po novém územním plánu. Najdete ho na našich webových stránkách kambrno.cz územní plán a tam se můžete vlastně dočíst, jaký je základní rozdíl mezi připomínkou, námitkou a další praktické věci, které jsou tam stručně vysvětlené. Další dotaz od Dušana. Proč v návrhu územního plánu absentuje požadavek na budování ekologicky nezbytné sítě terciárních neboli uličních kolektorů? Podmiňují kvalitní veřejnou zeleň v přehřátém městě? Tak terciální kolektory nebo jiné formy modrozelené infrastruktury jsou pod podrobností územního plánu. Nicméně územní plán v mnoha případech odkazuje na generely odvodnění, další generely na řešení komunikací a tak dál, které ve svých standardech město už připravuje podmínky pro to, aby v uličních profilech vznikaly
prokořenitelné prostory, aby tam byla bilance odtoku dešťových vod z veřejných prostranství téměř nulová, aby se zachytilo maximum dešťové vody nejenom na pozemcích jednotlivých stavebníků, na rodinných domech, bytových domech, záměrech developerů, ale i v uličním a veřejném prostoru. A jak už bylo v nějakém předchozím dotazu zmíněno, tyto prvky modrozelené infrastruktury, nebo jak vy nazýváte, terciální kolektory a tak dál, už by měly být na stejné úrovni jako ostatní technická infrastruktura. To znamená, pokud potřebují položit do ulice teplovod, tak nebude mít přednost před vymezením prostoru pro stromy a další vegetaci v ulici. Tak, uživatel David se ptá na oblast Bohunice BE1 Lány. Je zde jiná možnost než nesmyslná masivní zástavba bez dostatečné dopravní infrastruktury? Ulice Lány je již nyní téměř neprůjezdná. Já bych řekla ten urbanistický pohled a dořekl by případně průjezdnost ulici Lány, za mě zase kolega Martin Šetečka. My jsme řešení tady této lokality převzali z již zpracované územní studie, která je samozřejmě rozdělena do více plošek, podrobněji řešena. My jsme ji nějakým způsobem agregovali a zapracovali do územního plánu, navazuje na areál bývalé zemědělské školy, dneska školského zařízení, a vymezuje jakousi téměř novou malou čtvrť na jihu Bohunic. Území navazuje na poměrně vysokou, sice volnou, ale vysokou zástavbu sídlištní struktury a na jižní straně navazuje na poměrně v budoucnu příznivé území z hlediska zeleně a vegetace podél říčky Leskavy. Míra nebo intenzita zástavby v daném území je samozřejmě taky jedna z věcí, kterou je možné určitě připomínkovat a námitkovat v tomto veřejném projednání. Martin, ještě něco plánuje? No, já už to můžu říct jenom to, že samozřejmě nová výstavba přivede do té oblasti nové lidi, tím pádem nové řidiče vozidel. Jo, to znamená, těžko můžeme slibovat, že by jsme navrhli tu výstavbu tady tak, aby se nijak nenavýšil počet vozidel, která budou tu oblast teda opouštět. Dušan se ptá, na základě jakého postupu jste stanovili charakter a výšku zástavby pro rozvojovou lokalitu bez zpracování variantní zastavovací studie? No, tady z toho dotazu nevíme, kterou lokalitu má Dušan na mysli, nicméně obecně lze říci, že pokud je lokalita umístěna v širším centru, v návaznosti na páteřní infrastrukturu dopravní, jako jsou v blízkosti tramvajových linek, významných autobusových nebo trolejbusových linek, pokud je to v území, které jako bezprostředně umožňuje třeba smíšené a jiné funkce, to znamená na jednom místě pracovní příležitosti, drobné provozovny, obchod, služby, bydlení a tak dál, tak vlastně i tomu po naší zralé úvaze přiřazujeme výškovou úroveň a charakter struktury. Zjednodušeně řečeno, v širším centru je často charakteristická kompaktní zástavba bloková, nebo v nových zástavbách se jedná o zástavbu hybridní, často doprovázenou podnoží parkovacích garáží s požadovanou tloušťkou vegetace na střeše, což je zase případ těch velkých rozvojových lokalit typu Jižní čtvrť, Zbrojovka a podobně. Dále jsou tam požadavky na prostupnost území, na vymezení uličních čar a další. Čili úvaha o to je nejenom o výšce, ale i o struktuře, funkčním využití a vhodném umístění a mísení třeba funkcí. Jan Pospíšil se ptá, co jsou to prosím VPO, kde je zmíněno opatření VY/O 0346,
což je koridor pro silniční propojení Bystrc, Komín, Medlánky, které je devastující pro dané území. Tak VPO je zkrátka pro veřejně prospěšná opatření, nebo je to vlastně nějaký komplex veřejně prospěšné stavby a veřejně prospěšná opatření. Má svoji samostatnou grafickou podobu a textovou část a vlastně vždy je určeno, pro jaký účel je to veřejně prospěšné opatření vymezeno. A co se týče opatření pro dopravu, tak je to soupis staveb, který je vypsán a kvantifikován a nějakým základním způsobem popsán jak ve výrokové části, tak potom i v odůvodnění. Takže grafická část doprovázená textovou částí. Jsou to prostě stavby, obecně řečeno, které slouží k tomu, aby město, kraj, stát měli nástroje, jak připravit území pro z jejich pohledu důležité stavby. Já ještě doplním k tomu slovu silniční spojení v tom územním plánu, v tom hlavním výkrese vidí, že se jedná o veřejné prostranství, znamená, není nutně řečeno, že to musí tam vést silnice, může se jednat třeba o doplnění té účelové komunikace, která tam je, nebo polní cesty třeba o nějakou souběžnou cyklostezku, aby se nějakým způsobem zkvalitnila, nebo ani ne tak zkvalitnila, ale zvýšila bezpečnost, protože tam už teďko někteří jezdijou. My jsme samozřejmě zvažovali, a bylo to i v tom konceptu v nějakých variantách, jestli mezi teda Bystrcem a Medlánkama nemá vést fakt regulérní komunikace, které vidíte navržena tam není, to znamená, nevede tam žádná sběrná komunikace, která by ty městské části propojovala, a to zejména z toho, co už jsem tady zmiňoval, to znamená, buď bychom museli projet středem Medlánek po té ulici, tuším, že se vnitř ta turistická, anebo bychom museli vybudovat ten obchvat těch Medlánek, který teda odřízne od toho přírodního zázemí. To znamená, ta komunikace v podstatě není navržena právě kvůli tomu, že by měla velký negativní vliv na to dotčené území a je možné teda jezdit po té síti rychlostních a nadzběrných komunikací, byť je to nějaká asi zajížďka po VMO, po Žabě Březské a tak dále, ale je to teda daň za to, že tady v podstatě, jak bylo řečeno, nezdevastujeme to území nějakou vícepruhovou komunikací, jak by z té otázky mohlo vyplývat. Tak, další je komentář Gabriely Stegerové. Návrh územního plánu neřeší ochranu zahradně upravených vnitrobloků, jejichž zachování ve městě je nejen s ohledem na nastalou klimatickou změnu vysoce žádoucí. No tak to se navazuje na otázku, která už tady proběhla. Jak ve stabilizovaných, tak na navrhovaných plochách bydlení, znamená i v těch nitroblocích, je požadováno minimálně 30% zastoupení zeleně, pokud není nějakým způsobem kompenzována. A další ochrana už jako vnitroblokové zeleně stávající je mimo podrobnost územního plánu a v tomto rozsahu bohužel není možná. Děkuji. Michal Novák se ptá, bude kromě nové regulace výšky zástavby i regulace IPP? Aby se nestalo, že developer dodrží výškový limit, ale zastaví celou plochu? Index podlažních ploch nový územní plán již nezná. Jde o to, že vlastně, jak jsme již říkali, prostorové regulativy mají dvě položky. Jedna stanoví strukturu zástavby a druhá stanoví její výšku. Struktura zástavby může být třeba bloková, nebo může být volná, nebo může mít jiný charakter. Kromě regulativů, které jsou dané třeba tou výškou, vstupují do hry i další regulace a omezení vyplývající z dalších předpisů, ze stavebního zákona, odstupy staveb. Pokud jsou v objektech pobytové místnosti, tak jsou to nutné požadavky na oslunění a osvětlení. A ty jednotlivé záměry musí být posuzovány i z těchto hledisek. Obecně se dá říct, že přiměřenost a charakter zástavby v území a tak, jak je popsaná, dává těm, co tyto záměry povolují, to stavebním úřadům, poměrně široký nástroj a k situacím, kterou jste popsala, by dojít nemělo. Je tady ještě jeden dotaz od Michala Nováka. Proč nejsou nové plochy bydlení v Líšni? V návrhu UPEJ jsou jen stávající plochy z původního územního plánu. Předchozí návrh územního plánu ve variantě 1 rozšiřoval bydlení v Líšni.
Tak v Lišni, stejně jako v Bosonohách a Přízřenicích, Horních Heršpicích, byla navržena poměrně rozsáhlá zástavba. Městská část Líšeň obecně takový rozsah zástavby dlouhodobě nepodporuje a z našeho hlediska rozsáhlé území, které teď kolega ukáže na mapě, vlastně bylo určeno i pro funkci, která teď nemá konkrétního investora nebo zadání, to je vysokoškolský kampus nebo jiná stavba obdobného charakteru. A protože se jedná o území majetkově nescelené, či pozemky patří jednotlivým vlastníkům bez nějakého potenciálního investora s poměrně složitou konfigurací terénu, vyžadující poměrně nákladné řešení odkalizování území, a to jak z splaškových, tak dešťových vod, tak prozatím je orámováno červenou nebo červenohnědou čárou a je určeno jako rezerva pro případně teď tam zatím označované smíšené plochy. Také toto území bylo vázáno na existenci nebo neexistenci dálnice R43, protože pokud vlastně byly vedeny spory o této spojce vedené přes Bystrec, tak bylo rozhodnuto, že aby nedošlo k velkému zatěžování města Brna, tak celá řada lokalit po městě Brně byla prozatímně z návrhových ploch nebo z ploch určených pro zástavbu vyřazena a byla podmíněna právě zpracováním této nebo existencí této komunikace. My jsme tyto plochy některé dali do rezerv a budou vyhodnoceny v dalším projednávání územního plánu. Ale zase je to prostor pro podání námitek a připomínek, aby byla zřejmá nějaká odezva z území, aktuální odezva z území. Pomaličku se chýlíme ke konci našeho času, takže já zkusím ještě poslední dva dotazy, poprosím stručně. Petr se ptá, nikde v textové části jsem nenašel přesnou definici pojmu nízkopodlažní. Co tento pojem znamená a bude někde jasně specifikován? Tak nedokážu to říct zcela přesně, nicméně předpokládám, že pojem nízkopodlažní je nejfrekventovaněji užíván s pojmem druhu zástavby rezidenční nízkopodlažní zástavba, která je určena pro zástavbu zejména objekty pro rodinné bydlení, má několik charakterů, které jsou dále popsány v urbanistických strukturách v části odůvodnění. Zahrnují v tomto případě zejména prostory zahradního města, což je třeba Masarykova čtvrť, Černá pole, nebo zahrnují území bývalých vesnic připojených zejména v roce 1919 městu a potom zahrnují v neposlední řadě i jakousi uliční zástavbu vzniklou buď v 30. nebo potom v 60., 70., 80. letech, typicky třeba Žabovřeský vrch. A tyto struktury existují jako popsány jako rezidenční nízkopodlažní a jsou k ním vázány koeficienty nebo výškové úrovně 1 a 2. Jednička je s výškou od 3 do 7 metrů a dvojka je s výškou až do 10 metrů a to již napovídá, o jakou zástavbu se jedná. Čili zjednodušeně řečeno venkovský domky, řadovky třípodlažní se sedlovou střechou, vilky vyrázkově, v Masarykově čtvrti a podobně. Tak stihneme ještě dotaz od uživatele Adama. Co v praxi znamenají územní rezervy pro bydlení? Například B-4. V jakém případě by se z těchto lokalit staly plochy pro bydlení? Tak jak již bylo řečeno, část ploch se dostala do režimu rezerv, zejména ve vztahu k dopravní situaci ve městě Brně, respektive řešením nějakého druhu silnice R40D, 40 nebo X43, které vlastně budou znovu vyhodnoceni po aktualizaci územního plánu kraje, po aktualizaci takzvaných ZUREK a zároveň i po vlastně námitkách a připomínkách tohoto prvního kola veřejného projednání návrhu územního plánu.
a z toho vyhodnocení bude balancovat a bilancovat nejenom mezi přáními a námitkami a připomínkami účastníků tohoto procesu, ale i bude zohledňovat potřeby města, nechuť velkého výjímání ploch zemědělského půdního fondu ze strany ministerstva, popřípadě krajského úřadu, čili bude to vyvažování celé řady aspektů ve hledání nějakých možností dopravního napojení, provádění inženýrských sítí vedených do těchto lokalit a podobně. Čili je to proces, který nás teprve čeká, zejména mezi prvním a druhým veřejným projednáním. My máme poslední 2 minuty, takže se budeme muset pomaličku rozloučit. Moc děkujeme za dotazy, které nám posíláte, a my se na ty, na které se nedostalo, pokusíme odpovědět písemně a uveřejníme odpovědi na našem webu kambrno.cz/územní plán. Takže odpovědi se dostane všem. A předám ještě slovo panu řediteli kanceláře architekta města Brna, který řekne závěrečné. Tak už máme za sebou první plán vysílavé k vám. Je to teda živé vysílání, ale asi jste viděli, že to není tak živé, jako když bychom měli plán jde k vám. Bylo to poměrně náročné v těch rouškách, to vám musím říct. Myslím si, že jsme odpověděli takových 50-60 otázek. Chtěl jsem taky říct, co znamená agregovaný, kdybyste nevěděli, jak to znamená sloučený, protože to slovo tady často padlo. A my se podíváme určitě na záznam, protože to, dělali jsme to poprvé. Uvidíme, jak dál, jestli budeme pořádat nějaké další. Myslím, že nejvíc nás sledovalo kolem 450 při živém vysílání. Nevím, jestli je to hodně nebo málo, to si zjistíme. Ale určitě to stálo za to, takže pokud to budeme dělat ještě jednou, tak se na vás těšíme a třeba to ještě vylepšíme. Děkuji. A já doplním poslední věc. Záznam tady té dnešní debaty také najdete na našem webu kambrno.cz, takže zveřejníme ho v brzkých dnech. Děkujeme za pozornost a děkuji kolegům, děkuji hostům.